Příjemné chvíle u monitorů a televizních obrazovek všem divákům internetové televize Cesty k sobě. Naším dnešním hostem je známá tvář, psycholog, spisovatel a co ještě? Já už nevím. Pan Jelínek. Teda, můžeme říct, vystudovaný psycholog? Ne, já to je paradox. Já mám fakultu tělesné výchovy a sportu a přírodovědeckou fakultu, tělesná výchova, geografie, ale doktorát jsem si udělal z psychologie, takže to je taky zvláštní. Takže vystudovaný psycholog by mě mohl někdo vytýkat, nejseš. Tak ve finále psycholog. Dobře, děkuji. Myslím, našim divákům určitě budete známi tím, že jste stál za našimi hokejisty při titulu mistrů světa, že jste byl osobním koučem Jardy Jágra, no a také, že jste autorem mnoha publikací, myslím, 4 nebo 5 z nich jste napsal spolu s Jirkou Kuchařem. Ano, celkem asi 9 a 2 v Německu, takže asi Jirkou 5, ano. A řekl bych, že pro mě, nebo pro nás tady, je nejzajímavější to vaše působení psychologické na ty hráče, na ty týmy. Jo? Sladit to fyzično s tím duchovním, duševním. Je to obtížné? Tak já si myslím, že je to takový jeden ze smyslů našeho života. Vlastně tohle to najít a tohle to nějakým způsobem uchopit. Proto bych nerad říkal, že to umím. Já se o to snažím, protože jsem ve své práci trenérské dospěl k závěru, že na bázi toho fyzična, jak vy říkáte, to znamená, já hovořím o síle buňky, jsou si ti hráči opravdu velmi, velmi podobní a ten vrcholej sport je už tak vyšponován, že tam už těch rezerv moc nenajdete, ale najdete ho v těch subjektivních světech těch lidí. Proto bych ani nemluvil o psychologii, já bych mluvil o širším pojmu, který jsem si nazval svým práce se subjektivním světem toho člověka. V podstatě víme všichni, že jsou sportovci známí, kteří mají třeba ty výkonnostní parametry fyzické skvělé, ale nejsou schopni to prodat na tom hřišti nebo na tom kole. Nebo... Určitě je to ten takový klasický příklad, že když chcete změnit fyzický parametr našeho těla, potřebujete možná 5-6 týdnů na to, abyste hnul s váhou, abyste změnil hypertrofii svalovou, narostli vám svaly, abyste nějakým způsobem změnil svoje fyziologické parametry, kardiovaskulární, vitální kapacitu. Potřebujete určitý čas, říká se, že ty úžasní kondičáci, kondiční trenéři to dokážou během 5-6 týdnů. Ale jestliže chcete změnit subjektivní nastavení člověka, emoci, tak vám stačí opravdu hrozně málo. A podle toho nastavení, toho subjektivního světa, vlastně my se explicitně chováme. To znamená, pokud ten subjektivní svět není nastavený tak, jak má být na ten výkon, tak mi je s proměnutím houby platný, že ten hráč na to má, že fyzicky to v tréninku zvládá, že technicky, takticky a tak dále. Takže jsem si uvědomil, že to hlavní, od čeho se odvíjí vlastně ten náš výkon, a nejenom sportovní, myslím si i životní, je vlastně v tom nastavení toho subjektivního světa, kde najednou se nám otvírá úžasná laboratoř a jak já trošičku provokuju, říkám, že my už pomalu lítáme na Mars, ale neznáme sami sebe. A to sebepoznání je v tomhle pro mě vlastně to rozhodující. A uvědomil jsem si, díky tomu, že se pohybuju v tom vrcholovém sportu a můžete se setkávat s Nadalem, Djokovičem, Federerem, Mario Lemieux, Gretzky a tak dále, sportovci opravdu zvučných jmen, tak jsem si uvědomil, že v tomhle je ten rozdíl. Že to není v té fyzické stránce, ale že ten největší rozdíl je v tom subjektivním světě těch lidí. Já právě, když se člověk třeba koukal na toho Mario Lemie, že, tak on nebyl žádná jako stělesená fyzičnost, jo? On byl spíš takový přítele mírně, jako, ale prostě bylo tam něco, nějaké šmé, kouzlo, že byl vynikající, že tam ta duše. Já se přiznám, když jsem Mario potkal poprvé, bylo to, do dneška si to pamatuju, bylo to v Pittsburghu v tréninkové hale a šel proti mně po chodbě kluk, velmi vysoký a ručník kolem pasu a šel prostě někam do výřivky nebo na masáž
A já se přiznám, že takhle na těch 10 metrů jsem ho nepoznal a povídám, Jardo, to není hokejista, ne? Ten má postavu jak zahradník. Já reaguju na to, co vy říkáte, že opravdu, kdybyste ho viděli jako jeho ruce a jeho fyzično, tak jako proti současným hráčům a i v té době hráčům, prostě ta jeho postava vůbec nebyla předurčena k tomu, že byste si řekl, že to je vynikající hokejista, a přesto jim byl. A to ještě nutno dodat, že vlastně on 3 roky nehrál, protože zápasil s rakovinou a s různýma zraněníma, takže když se sečtou jeho pauzy, tak v určitém období 5 let on 3 roky vlastně nehrál. To je něco, že si opravdu jakoby říkáte, jestli to je nějaký osud, předurčenost. Já s ním mám úžasné vzpomínky a ta jedna je právě, kdy on po těch 3 letech nastoupil. Já si pamatuju, bylo to 8. ledna, já byl na tom zápase a hráli s Torontem. A vyhrál Pittsburgh 8-5 a on dal 3 góly a 2 asistence. On nehrál x let. A stejně takhle pak exceloval. Tak si člověk řekne, jo, a sám tyhle ty myšlenky i mám, jestli co je to talent, jestli existuje vůbec talent a jestli existuje nějaká ta duše, která jakoby ve své podstatě je předurčena pro tu činnost, kterou ten člověk zrovna dělá, a můžeme potom fyzicky se snažit, jak chceme, ale to jsou podpůrné věci, ta hlavní je někde možná jinde, ani možná ne v tom subjektivním světě, o kterém já mluvím a v kterém to zatím teď já vidím. No právě kvůli takovým hráčům si chodí na hokej, že? Protože oni dávají do toho i něco víc, než jenom ty góly a ty věci. Něco je tam prostě navíc, co ten člověk obdivuje, ať je to Lemie, nebo je to Jarda Jágr. Kvůli těmhle lidem se chodí na hokej, jestli to dopadne tak nebo tak, vidíme tam něco navíc, že? Co běžný hokejista nemá. Ano, ale jsou to i jiní sportovci, aby jsme tady neprezentovali jenom hokej. Máte Messiho, máte Ronalda ve fotbale, máte atlety a tak dále. To znamená, ano, je to něco, co vlastně vypadá v uvozovkách, protože na to nemáme racionální vysvětlení, tak řekneme, to je zázrak. To je něco nadpřirozeného. A to člověka láká, to tajemno, a takže ikonizujeme i často tyhle ty lidi, protože oni jsou vlastně božský, že jo, oni jsou, ale posouvají hranice našeho nějakého fyzického výkonu a určitě máte pravdu v tom, že to jsou hráči a výkony, na který se chodí, ale buďme upřímní, to máte v divadle, to máte v muzice, to máte i Miloš Forman a další profese. Mnohdy si málo kdy lidé uvědomí, že vlastně třeba ten Emil Zátopek, který byl v té době genius, že jo, tak by dneska běhal nějakou tu druhou ligu krajský Přebor. Je to, že ta vlastně ty tréninkové metody i v podstatě ta psychika těch lidí, protože vydržet třeba tu zátěž tréninkovou, to chce obrovskou psychickou odolnost. Je to tak? Je to tak, samozřejmě, ale ten evoluční vývoj je vidět i v tom sportu. Víte, pan Zátopek běhal na škváře, běhal v botech, v kterých běhal. V současnosti už jenom to vybavení, díky například v tom tenise a hokeji, je to vidět extrémně. Přechod z dřevěný rakety na ty karbonový, ten míček lítá už okamžitě od toho přechodu, už lítá rychleji z kotouč. Lítá rychlejc, máte kvalitu bruslení, bruslí. To znamená, změnil se hrozně moc z hlediska náčiní díky vývoji, který samozřejmě ta technika dává možnosti. Změnil se z hlediska potravinových doplňků. My daleko více víme o lidském těle a o biochemii a fyziologii. To znamená, vy můžete dávkovat, určovat a snažit se jaksi individualizovat všechny tyhle přístupy. Změnila se regenerace. To znamená, je to asi srovnáváme něco, co jde velmi těžce, ale souhlasím s váma, že výkony, které byly před, ani nemusíme jít k panu Zátopkovi, a když si pustíte naše nejlepší tady jeho turnaj, náš nejlepší Nagano, tak když vidíte ten zápas teď, tak jako pokud se na to kouknete optikou současného hokeje, tak to budí úsměv trošičku, jo. Ale v té době to byl ten vrchol. Možná za 10-15 let se budeme usmívat nad výkony současnými. Někdo udělali pokus, že vzali chlapíka, který jel etapu Tour de France a
samozřejmě lékařům neřekl nic a přivezl do nemocnice, že nějak ten chlapík skolaboval. No tak ho vyšetřili, proměřili a zjistili, že musí být 3 týdny v nemocnici, že prostě kaput, jo. A ti cyklisti jezdí 3 týdny, jo. Takže samozřejmě mají ty potravinové doplňky, mají masáž, péči, lékaře, všechno, ale udržet třeba 3 týdny tu hlavu. Ne, tak mentální odolnost, to víme všichni, že to je síla, která je větší než ta fyzická. V krátkodobých úsecích jednoznačně, teď víme, co dokážou zase jiný pokusy, co dokáže mateřská láska, co dokáže žena, která zachraňuje své dítě v nějakým pseudosportovním výkonem, unese, uběhne, nadzvedne. Na to jsou pokusy, když tyto ženy potom chtěly, aby zopakovali ten výkon v posilovnách simultánně na bázi motivace, tak ty ženy byly schopny maximálně 30%. To znamená, láska jenom, to je energie, která dokonce, když ti v Bhagavad Gita píše, že to jsou největší energie ve vesmíru, takže to je jedna z nich, která čerpá. Pak je tam samozřejmě ten zdroj, co je víra. Když něco věříte, věříte si sebevědomí, nesmí to být arogance, ale to zdraví sebevědomí, to jsou ohromný silný parametry, který zavání až s nějakou parapsychologií, protože víra není fyziologická energie svalu, láska není fyziologická energie svalu. Je to energie vyššího řádu a kdo s nima umí pracovat, respektive kdo tyhle ty energie má, to znamená má ohromnou lásku k tomu, co dělá a to jsou právě ty nejlepší z nejlepších. Jarda Jágr extrémně miluje hokej a chce od něj extrémně hodně. Miloš Forman extrémně miloval svůj a chtěl od ní co nejvíc, proto chtěl ten Hollywood, proto chtěl pracovat nejlepší a tak dále. Takže najednou vidíte, že tato kombinace toho racionálního odůvodnění, chcete-li motivace a té seberealizace, té lásky k té činnosti, ta kombinace, to dává dohromady asi tu největší sílu. Já třeba se přiznám, loni bylo mistrovství světa v cyklistice v Anglii, že celou dobu pršelo, hustě pršelo, chladno bylo a oni jeli 7 hodin, že jo. Myslím, z našich dojeli akorát 2, myslím, Péťa Vakoč, ještě myslím Štybár, nejsem si jistý. Ale prostě jsem si říkal, co musí v té hlavě být a nešlo jim o titul, jo. Už byli vzadu, že to nezabalí ten člověk, že to dojede, že co v něm musí být za vůle, že jo. Úžasné. S Petrem Vakočem zrovna spolupracuji už dlouhodobě, takže jste mi trošičku přihrál, já o něm můžu mluvit, protože on to netají, takže jinak plno klientů nemohu nebo nechci ani o nich hovořit, ale když ten klient sám mluví v novinách, tak proto tady zdůrazňuji, že s Petrem o tom. On měl těžké zranění, to nevím, jestli víte, v Africe, v Africké republice ho srazilo auto a těžké zranění, takže pro něj nebylo cílem nějakým způsobem ten závod jako být někde na bedně, ale pro něm už byla ta činnost, že to vůbec odjede, že to může jet a tak dále. Jako taková, říká se tomu autotelická, mě odměňuje už ta práce, kterou vlastně dělám. Pokud byste to dělali z toho důvodu, jak vy říkáte, že chcete mít medaily a zjistíte, že jste 50., no tak byste to zabalil samozřejmě, ale pokud tam ten motiv pramení z něčeho jiného, z té činnosti, tak to neuděláte. No. Ono svého času byli lámové, že to je známá věc, dokumentovaná, kteří se dokázali uvést do tranzu a běžet třeba 50-70 kilometrů, ale nesměli nikdo vyrušit. Že? Pak dokonce, myslím, mezinárodní organizace zakázala jim běhat, aby tam nebyli úmrtí. Takže to je taky zajímavá věc, že vlastně člověk se uvede do nějakého stavu, kdy z toho těla dokáže dostat třeba 200%. Tyhle ty věci jsou trošku pokryty tajemstvím. Samozřejmě věda na ně kouká velice skepticky, ale máte pravdu, že ty ojedinělý důkazy tady jsou. A tyhle ty lidé, o kterých mluvíte v Tibetu, především, jak on se jim říkal, pošťáci, že jo? Oni dokonce běhali údajně takovým způsobem, že dělali 7-metrový skoky. To znamená, oni zrychlovali nejenom frekvenci, ale i délkou skoku a tak dále, proto se říká, že světový rekord ve skoku do dálky není to, co vlastně atletika vede, ale že jsou daleko větší. Pravda je ta,
že jsou tu určitý výkony, které jsou na hraně nějaký vědeckosti a věda si s nima neví rady. A pokud je nebude umět někdo zopakovat ty výkony před publikem, respektive tak moc věda to brát vážně nebude. Na druhé straně nelze předtím zavírat oči, si myslím, protože jak si teď mám dojem, že to bylo loňský duben ve Švýcarsku, se ponořil do Ženevského jezera ten kluk, který zůstal, mám dojem 18 minut a 21 vteřin přesně, zůstal pod vodou, měl na sobě encefalograf a přístroje a byl pod vědeckým dohledem a opravdu se vynořil po této době, kdy se říká, že už odmírají mozkové buňky a komunikoval s vědci. Takže najednou máte tuto Holanďana, který je v té ledové tříšti ponořený daleko víc minut, než se říká, že vůbec člověk může přežít. Máte plno už důkazů meditačních mnichů, který tlumí svůj puls tepovou frekvenci na 5-8 pulzů za minutu. To znamená, najednou se tu objevují signály, že možná tím neokortexem, chcete-li tím našou tou šedou kůrou mozkovou, umíme možná ovládat ten prapůvodní plazí mozek, od kterého chodí ty instinkty a intuice. A to je věc tréninku a teď se samozřejmě kolem toho schyluje velký takový boom. Ale když budeme upřímní, tak o tohle se snažili už v 50. letech Sověti tenkrát měli takzvanou eňopsychologickou laboratoř, kde se snažili na dálku ovlivňovat vojenského nepřítele a všechno rozhánět mraky na olympiádě v roce 80 v Moskvě. Údajně parapsychologové rozháněli mraky, aby nebyl déšť a takovýhle až zběsilosti. A jsme se před chvíli bavili, že u nás to byla ta Kahudova laboratoř a tak dále a tak dále. Takže tyto věci lákaly člověka, já myslím, od prvopočátku, ale musíme být opatrní v tom, jak tomu člověk opravdu věří a jak to prosazuje, protože ta věda má samozřejmě svý pravidla a věda tohleto moc nepřijímá. Určitě bychom se měli dotknout dopingu, protože u hodně lidí je představa, že si tamhle něco lupnu a vyhraju, když nemám pořádně natrénované. Že? Přitom ten doping dělá možná pár procent, že jo? Zvýšit výkon. Určitě bychom museli rozdělit druhy sportu, jo? Protože máte doping, který souvisí s tou třeba s tím mentálním, s tou, co jsou střelci, kdy se sklidníte extrémně. Pak máte doping, který naopak vám pomáhá silové věci zvýšit, vytrvalostní věci, atleti, cyklisti a další. Problematika dopingu je tady historicky už odvody ve vrcholovém sportu, bohužel jaksi byly a myslím si, že zatím pořád ještě budou. Protože vrcholový sport, a to se mnoho lidem nelíbí, já říkám, se chová jako sportovní průmysl. Já hovořím o sportovním průmyslu. Odděluju striktně vrcholový sport a zájmový a výkonnostní. Vrcholový sport, prosím vás pěkně, je o penězích. Nejsem přesvědčený, že by někdo pořádal olympijské hry, kdyby na nich nevydělal. Nejsem přesvědčený, že by někdo pořádal mistrovství světa ve fotbale a tak se, kdyby na tom nebyly tak vysoký peníze a nebyly tam ty zisky. A podobně to máte extraliga fotbalová, hokejová, teď to vnímáme, co se tam děje. A můžeme se bavit o etičnosti, neetičnosti těch příjmů, těch fotbalistů, ty miliardy, které v Barceloně, v Reálu a všude možně kolem toho. Takže v tomhle to mi to ten sport trošku kazí a jedním z těch věcí, kterou mi to kazí, je právě i ten doping. No, blahé paměti se špurtovalo na pivo nebo na koňak. Myslím, cyklisti, že? Čili ten doping, bych řekl, ještě byl svým způsobem nevinný. Nicméně, když se podíváte i dneska, já když čtu mladý fotbalista, mladý běžec, rakovina, umřel, tak vždycky mám takový pocit, že někdo to přepísk s dopingem, protože když půjdeme v Česku do minulosti, ještě za bývalého režimu, kde v podstatě státní bezpečnost sem pašovala látky pro doping, přitom to neměli dávkovat, takže ti sportovci brali několikanásobné dávky, takže ve 30 umírali rozežraní na rakovinu, že jo. A nebylo jich málo, že si vzpomeňme, kolik mladých sportovců. A přesto ti lidi jsou s tímhle vědomím schopni riskovat zdraví. Jo?
Myslím, že dělali průzkum na amerických univerzitách a 75% studentů bylo ochotno, myslím, 10 let života obětovat, aby vyhráli olympiádu. Ano, ano, souhlasím, ten výzkum byl, mám dojem, že to byli 14-15 letí hráči basketbalu a kdyby dostal šanci hrát NBA, když si veme tuhle pilulku, ale věděl by, že mu to zkrátí život o 10 let, tak máte pravdu, že asi 75-80% lidí nebo dospívajících by si to vzalo a obětovalo. Víte, já si myslím, že to je problém trošku psychologický v tom, že to je, víte, to je odložený neštěstí, jestli mi rozumíte. Jo? A to máte i diabetes, to máte i cukrovku, to máte i otylost. Vy, když si uvědomíte, jak máme problém s otylostí jako civilizace, no tak ono, když každý rok připeru jenom 2 kila, tak jako dobrý, to, ale najednou za těch 10 let, a za 10 let, to nevím co. Jo, takže to je odložený a ono to tak nepálí. Jo. Takže ten prožitek toho, samozřejmě té rakoviny, když se tady budeme bavit takhle ošklivě, tak ten prožitek rakoviny je velmi těžce sdělitelný a prožitej. To znamená ten emoční šok toho, kdy opravdu to najednou ten, a přestože to věděl, že ta možnost tu je, a když pak je, tak jsou samozřejmě, a to vidíte v těch, já pracuji hodně s otylýma, ty diabetes, ty to taky ví. Teď jsou o tom školený, teď ví, ta nadváha, tohle, já vím. A najednou teda jde od toho doktora a je z toho jakoby překvapený. Jo? Takže to je takový to odložený neštěstí a to odložený neštěstí je v tom odložení, je to největší neštěstí. Teď bych přímo do toho vašeho, myslím, ústředního byli známi třeba fotbalisti, já nevím, byl třeba Laco Petráš kdysi, že jo. Jsi říkal, když má Laco Petráš den, tak obejde všechny, že jo. Ale když ten den neměl, on to odchodil, neobešel nikoho. Vaším vlastně úkolem je, aby ten sportovec pokaždé podal ten výkon, že jo? Ano, mám takový 2 základní úkoly. Jeden je kontinuální, pracovat s tím sportovcem, to jsou většinou kluci, holčiny, který mám od těch 16-17 let, kdy už jaksi jsou jednakročený k tomu vrcholovému sportu. Třeba teď mám 3 hokejisty před draftem a letos by se mělo ukázat, jestli budou draftovaní do NHL nebo nebudou. A druhý taková oblast jsou třeba sportovci, kterým je 25-28, už jsou vyspělí, už dělají světový sport a přijdou s tím, že třeba hele, já mám fobii z tohohle, já mám strach z tohohle, já neumím pracovat s očekáváním, tak tam pracujete v úvozovkách jakoby lékař. To znamená, odstraňujete ty brzdící bariéry. U těch mladých kluků spíš pracujete s tím kontinuálně vlastně, aby uměl pracovat s tím svým subjektivním světem. A to mě samozřejmě těší, protože ten hlad po tom, že si lidé uvědomují, že vlastně v tom fyzičnu těch rezerv už možná tolik není, v tom, že zlepšíme ještě tu výživu, biochemii, dobře, ale ty největší rezervy toho výkonu jsou právě a ty stability, o kterých mluvíte, jsou subjektivně v světě. A z toho hlediska, dostávám se k vaší odpovědi, pracujete na 2 základních úkolech. Jednak objevit s tím sportovcem takzvanou zónu optimálního fungování. Všimněte si, že každý z nás, a nemusí to být sportovec, máme určitý vnitřní stav, když se dostaví, tak v něm podáváme ty nejlepší výkony. Ale pozor, to nemusí být sportovní výkony, to může být spisovatel, to může být malíř, to může být kameraman, kdokoliv, v jakýkoliv čas. Ale abych podal ty věci, ten nejlepší, potřebuji k tomu nějaký vnitřní stav. Často ho lidé vůbec neznají. To znamená, první věc je ho objevit a druhá věc je určitýma technikama se naučit do něj dostávat. Právě před tím zápasem, před tréninkem a tak dále. Takže to jsou takový 2 základní úkoly. Taky určitě si lidi všimli, že u těch vrcholových sportovců bývá vysoké procento lidí, kteří mají excesy, to znamená potřebuje, nevím, alkoholismus nebo gamblerství. Prostě, jak je ten tréninkový proces šrotuje, tak někde u některých to musí nějak ven. A někteří to bohužel řeší takhle, že jo? Určitě je tu jenom jeden takový bod, který bych chtěl zmínit. Víte, oni jsou hodně pod drobnohledem médií.
A já opravdu nevím, a teď ať se nikdo na mě nezlobí, jestli podobné excesy nemají i učitelé, jenom se o nich nemluví. Jestli je nemají lékaři, jenom se tolik o nich nemluví. To je jedna věc. Ale souhlasím s váma, co vím a co vnímám a co má ten vrcholový sport a ostatní možná tolik nemají. A to jsou ty, jak vy říkáte, excesy, když končí kariéru. To znamená, vrcholový sport je v tomhle hrozně atypický. Představte si, že ve 30 gymnastkám dřív, hokejistům v 35, najednou řeknou, hele, my už tě nepotřebujeme, končíš s vrcholovým sportem. A tomu klukovi je tady kupeční šňůra, kterou má k tomu sportu najednou konec. A samozřejmě ti hráči, a říká se, je taková psychologicky 3 roky po skončení kariéry, že mají takový vákuum, a v kterém si samozřejmě tu emoční vazbu, která jim byla odňata, si něčím si suplujou. A dochází k těm rychlým potěšujícím prvkům. To jsou milenky, to jsou drogy, to je gambling, to je alkohol. A tohle to je nešvar. Nebo to je věc, která je ve sportu jasná. Ale to, že třeba mají větší excesy během kariéry, já nevím, já opravdu nemám srovnání. Muzikanti si myslím, že ty excesy alkoholový, drogový, co vnímám ze světa, mají taky. Jo. Ale u toho sportu, to víte, když se nabourá tamhle Limberský s nějakou stopovou, s nějakým alkoholem, tak samozřejmě o tom píšou týden všechny noviny v Čechách. Že? Taky člověk si všimne jedné věci, že vrcholoví sportovci, jakmile přestanou být aktivní, tak jak kdyby velice rychle zestárli. Jo, to nejenom, že přiberou, to většinou jsou z nich třeba ti vaši Spartané, že ještě to jsou cvaldové dneska, že jo. Ještě před pár lety je člověk viděl běhat po hřišti a teď tuční tatíci, že jo. Jako rychle zestárnou, čím to je? Je to i to myšlení, že už nemusím? Tak je samozřejmě, ale i ten metabolismus toho hráče je na něco navyklej, to znamená na ohromný výdej a rychlý spalová a najednou ten výdej není. To znamená, logicky se to začne hromadit, ale zase je to opravdu individuální. Musím říct, že jsou hráči a lidé, kteří se udržují velmi dobře a velmi dlouho, ale máte pravdu, že většina, jo, je ten nárůst a tam ty váhy bývá relativně značný. Ale musím říct, že se to snižuje teď s tou generací, ta generace, o které vy mluvíte, z těch 80. 90. dokonce i 70. lety hokejoví, tak ty třeba hokejisti, tak to vnímám, že to jsou kluci, kteří opravdu stloustli, mají jen do protézy, protože jsou zničený, že jo, a tak dále. Ale ty současný, už když vezmete konec kariéry, Peťa Nedvěd, Pavel Kubina, ta nagánská éra, tyhle kluci, Venca Prospěch, To už bych nesouhlasil. Tam už nenajdete ty soudky, který jakoby tam, jo, ta váha, ne, ty už si hlídají, ty už jakoby pracují dál na tom a ten přechod zvládají trošičku lépe. Takže je to nějaký vývoj, který teďko nastává. To člověk vidí, že třeba Petr Čech je vidět, že to má srovnané v hlavě prostě celou kariéru. Takže Pavel Nedvěd, no, Berger. Ale ještě jedna taková věc, jako pro mě zajímavé, protože samozřejmě Jarda Jágr je fenomén. A když ho člověk vidí z těch záběrů, když byl jako ještě mladý kluk, tak on v podstatě nepřemýšlel, jo, v tom hokeji. On hrál prostě, jak to měl, bylo to lehko zbytí, dával góly a neřešil, jo. Pak přišlo údobí, kdy začal přemýšlet, a tím pádem se mu přestal dařit, abych řekl teď, zase přišlo období, kdy se mu začalo dařit, protože už zase je tam ta nějaká lehkost bytí. A zároveň ta zkušenost je takové zajímavé vývoje. A je to v té psychice, že jo? Víte, já si myslím, že ten nejlepší výkon paradoxně vzniká bez myšlení. Že to myšlení nás, ta racionální přemýšlení nás brzdí. Já říkám vždycky sportovcům, že musíš umět přepnout na autopilota. To znamená, trénink slouží k tomu, abych ten hard disk toho svého těla naučil ty dovednosti a nabil ho to v tím fyzičném, ale v zápase a v tom výkonu, jakmile přemýšlíš, už je to špatně. Tam musíš nechat to tělo intuitivně jednat. To znamená, já říkám, hele, přemýšlíš nad chůzí, přemýšlíš nad dýcháním,
To znamená, až tohle takhle budeš hrát hokej, tak teprve budeš ten geniální hráč. Takže souhlasím s váma, že v tom okamžiku toho zápasu, toho výkonu je na škodu. Zní to paradox, je na škodu, aby ten hráč přemýšlel. Ale na druhé straně to tělo musí mít ty možnosti v sobě. To znamená, ono je musí mít naučeno. A naučeno je má z tréninku. Proto je velký rozdíl, jak psychicky připravíte člověka na trénink, kdy má být vysavač těch informací, dovedností a tak dále. A kdy jak ho připravíte na zápas, kdy už není vysavač těch dovedností, kdy je naopak, on musí pouštět. A aby je pouštěl, tam už tu intuici musí nechat plynout. Tam už nesmí o tom přemýšlet. Kdyby Jarda Jágr jel dam bránu a přemýšlel by, jestli udělá kličku doprava, doleva, nebo to vystřelí brankáři mezi nohy, tak je po akci. To nemůžete stihnout. Přesně. Ještě bych se taky vrátil k těm potravním doplňkům, protože mimochodem třeba Peťa Vakoč sám produkuje stravu pro sportovce i pro běžné amatérské sportovce, že výživu. Mám taky doma v šuplíku. Jo. A jakou roli hraje? Prostě je něco nejoblíbenějšího, nebo je to pro ten sport takové, pro ten sport takové? A jaké procento výkonu to může znamenat? Samozřejmě, budou asi rozdílné pro trénink, že jo, a pro závod. Určitě jsou rozdílné před tréninkem, jsou rozdílné po tréninku, pro regeneraci. To znamená, všechno to vychází z nějakého energetického krytí toho sportovního výkonu. A každý ten sportovní výkon je krytý třeba jinou energií. Krátkodobí sportovní výkony jsou kryty především kreatinfosfátem, adenozintrifosfátem. Dlouhodobější jsou kryty takzvanou kyslíkovou, to znamená vytrvalostní věci. A podle toho vy vlastně doplňujete buď během toho závodu, anebo taky před připravujete. Během 100 metrů nemusíte doplňovat přece nic, ale když už jedete na kole 3-4 hodiny nebo hrajete tenisový zápas 2 hodiny, tak jako samozřejmě už doplňovat musíte. Takže je to o druhu sportu a je to o energetickém krytí toho sportu, jestli je to vytrvalostní záležitost, ultramaratonec, který běží 24-hodinovku, nebo spartatlon, což je neskutečných 246 kilometrů. To když si představíte, že člověk má běžet, tak to by bez doplňků potravinových samozřejmě nezvládl, nebo bez doplnění jídla. Ale jestliže někdo běží sprint 100 metrů nebo 400, tak samozřejmě tam se nezastaví a nedá si. To znamená, je to hrozně o tom druhu sportu, který podle energetického krytí se vlastně připravuje i ta strava tomu jedinci. Ono samozřejmě jsou v tom nejen peníze, ale i popularita a reprezentace toho státu, což zvlášť bylo za bývalého režimu, ale u mnohých států je to dodnes. A vlastně existuje něco, bych řekl, téměř to bych mohl nazvat státem legalizovaný doping. A třeba, já nevím, člověk má rád biatlon, běžkaře, tak pomalu většina těch norských běžců má astma. Jo? Jak poznat, že vlastně ty preparáty mohou překrývat doping nebo povolit látky proti astma, které stimulují běh. Kde se v tom má člověk vyznat? Já si myslím, že tohle je to právě to, co asi těžko nějakým způsobem vůbec jde uchopit, protože lidé jsou tak přemýšliví, vymýšleví, že ve jménu toho cíle, toho výsledku, potažmo zisku, popularity a peněz jsme schopni dělat cokoliv. A takže si jako v uvozovkách naordinujeme i to astma, abychom mohli brát určitý produkty, kterými samozřejmě umožňují snadnější dýchání. Je to smutný, na druhé straně nevím, jakou cestu z toho ven, protože je pravda, že ty dopingy jsou většinou o rok, o dva napřed před tou antidopingovkou. To znamená, nejdřív je vymyšlený nějaký doping a až expo o roce, po dvou přijde teprve nějaký test na něj. Takže furt to jakoby utíká a furt je ten doping. Dobře, máte pravdu, že byl řízený doping, takzvaný v totalitě byl řízený v NDR, tím bylo a Česká republika taky. Ale tohle to je věčnej boj mezi dopingem a jakým způsobem a co za něj považovat a tak dále. Takže myslím si, že tohle to asi v brzké době nevím, čím by, jakým bodem či krokem by mohlo dojít k tomu, že teď konečně jsme si všichni rovní v těchto věcech.
nedovedu si představit, ty laboratoře jedou na plný pecky a jsou tajný a nedělí se s tím na konferencích, nechlubí se tím, naopak se to tají, že jo. A teďkon tyhle ty věci samozřejmě vám dávají náskok před soupeřem, tak proč byste někomu dávali jinému? Takže ta honba úplně stejně jako v materiálech, tak je ta honba i v těchto věcech. Já nevím, jestli víte, že třeba Nike udělali ty běžecké boty, že jo. S tím odpružením, tak ty teď jaksi zrušili nebo neuznávají ty rekordy a tak dále. Takže ono se to hledá i v materiálech a ve všem možném. No. Teď ty vosky fluorové, že jo? No, jenom taková vzpomínka. Běžel košický maraton, běžel tam Čerpinský, později olympijský vítěz. A on měl kapesníčky, odsel pot, po 5 kilometrech, jsem neviděl všechny, odhodil, měli už tam Němci laboratoř, vzali kapesníček, analyzovali a měli nachystanou na dalším výživu. A řekněme, kolik je to let zpátky, že jo. Takže Němci východní opravdu měli tu chemii vždycky na výši v tomto směru. No. Teď taková, spíš bych řekl, nepříjemná záležitost. Když se podíváte dneska na mládež, jo, tak říkám dřív, když byl třeba jeden tloušťík na škole, tak to byla rarita. Když byl ADHD, tak to vůbec nevěděli, co to je, tak dostal nařezané. Jo. A dneska máte ve třídě třeba 2 kluky s cukrovkou, 3 ADHD, většina je obezních. Čím to je? Je to špatně pochopený blahobyt, podle mého. Jo. Blahobyt je určitý parametr svobody. Já to ukazuju na té obezitě, je to krásný. Víte, ono před 50, 60 lety, když si pustíte černobílý film, tak zjistíte, že tam nevidíte otylý dítě, tam vidíte prostě ty žebra, jak tam běhají forma nových dětí, že jo, a další. No ale je to logický. Neznamená to, že ty děti byly uvědomělejší a ty rodiče ne. Jenom výběr potravin byl ten potenciál daleko menší. To znamená, ona ta doba moc ani nedovolovala těm lidem se takhle přejídat ten radikální hedonismus. To znamená, my jsme zvýšili svobodu z hlediska v potravě, my máme daleko větší výběr, ale díky tomu jsme se dostali do bodu zlomu, jak já říkám, a ten bod zlomu je charakterizovaný tím, že můžeme jít 2 směry. My můžeme si extrémně přejídat, tato doba nám to umožňuje, anebo můžeme jíst extrémně v zdravě. My si můžeme vybírat ty zdravé věci. A tahle ta změna, ty motivace, přejídání a aktivní vybírání pozitiv, tohle všichni nepochopili. A jestliže teda vnímám svobodu v tom, že teda si můžu vzít, co chci, kolik chci, tak ta svoboda mě ničí, protože pokud já takhle se chovám z hlediska jídla, tak samozřejmě tloustnu, opilost a tak dále. Ale pokud vychovávám člověka v tom, že musí pracovat se svýma limitama, on musí převzít tu zodpovědnost. A to je to, co mě samozřejmě extrémně zajímá, protože ty limity, kdy si dávala v mnoha věcech doba, a já to nemusel hlídat. Vemte si otužilost malých dětí nebo populace. Přibývá nám spotřeba antibiotik. Proč by to někdo řešil v době, kdy dítě stávalo do 15 stupňů, vyhaslí kamna, chodilo 2-3 kilometry pěšky do školy ve sněhu, v dešti, nikdo to neřešil, jdeš do školy, v víkendu netekla teplá voda, no tak jdeš pod studnu, v uvozovkách opláchneš se ledovou vodou. To znamená, ta doba otužovala sama o sobě. Nikdo to nemusel řešit. V současnosti přetopený byty, přetopený školy, autem až do první lavice, blá, blá, blá. To znamená, najednou zjistíte, že my tomu dítěti extrémně ubližujeme. To znamená, my ho musíme ty limity učit s nima pracovat. Tu základní limitou je asi v tomto případě velice jednoduchý. Posledních 10 vteřin vypni červený koutek. No pokud budeme vést člověka k otužování, pak ať si užívá těch vytopených bytů, škol, myslím teplotně, nemyslím vodou, tak to samozřejmě je ta věc. A to je to převzetí té zodpovědnosti, kterou vlastně my vidíme furt jenom venku, že někdo by s náma něco měl dělat. Já si vás platím, tak se mnou něco dělejte. Tak nás tedy namotivuj, když jsme si tě zaplatili. Tak my lékaři teda, když si vás celý život platím, tak přece vy se mnou, fyzioterapeuti, něco dělejte. Já pracuji s lékařem hodně a musím říct, že ty jsou z toho trošičku až na hraně vyhořelí, protože on dostane 10 návštěv pacientů, fyzioterapeuta, že má něco se zádama. On přijde, lékařka mu ukáže za 25 minut cviky, on za měsíc přijde, cvičil jste, ne. Takhle on tam přijde 4x, veme si prášky, ono to přes, ale za rok je tam znova.
ale nepochopíme, že tu zodpovědnost to za nás nikdo neudělá. A jak říká africký přísloví krásný, zmizí-li nepřítel v tobě, zmizí všichni mimo sebe. My ho máme v sobě. Křesťané mluvil o ďáblovi, já mluvím o dvojčeti nevychovaným a tak dále. Platón hovořil v tom svém Fajdrosu, hovoří o tom, že člověk je jako vozataj, což je rozum a má dva koně, bílýho a černýho, emoce pozitivní, emoce negativní. Kdo neumí s těma svýma koňma pracovat, bohužel jeho život nejde ve jménu evoluce štěstí. A často si uvědomíte, že vlastně nás tyhle ty stinné stránky v nás vlastně převažují a oni nás ovládají. A ten člověk najednou už s tím neumí pracovat. Já s těma obezníma pracuji, proto to vidím. Oni povědí, ale mně už to nejde. Já už neumím proti tý a najednou zjistíte, že se z toho závislostí to jídlo. Alkohol, drogy, sex. A najednou zjistíte vlastně, že my jsme vytvořili člověka díky tomu, že neumíme pracovat s těma limitama a nevedeme toho člověka k práci se svýma limitama a výstupama z komfortní zóny, tak on se stává vlastně extrémně nesvobodným. A normalita se pro něj stává abnormalitou. A to je už jako takový trošičku nepříjemný, proto vlastně já bojuju v úvozovkách na všech frontách za nový předmět, který by ve školství měl být. A to je předmět, který by měl učit člověka vlastně do světa, do života, pracovat se svým subjektivním světem, se stresama, s neúspěchama, s odříkáním. Tohle to už ta doba neučí. My furt učíme člověka jenom těch vnějších parametrů, vnější věci. Tam jsme opravdu udělali ohromný pokrok. Znova opaku, už málem lítáme na Mars, ale bohužel neznáme sami sebe. Nám přibývá spotřeby antidepresiv, nám přibývá lidí, kteří jaksi neusnou bez prášku, nám přibývá, snižuje se věk sebevraždy. Že? My máme 4,1 sebevraždy denně, teď to je prostě hrozný číslo. Ale pozor, není to jen Česká republika. Chci, aby zdůraznil, že to není problém náš. Já nevím, jestli víte, že třeba ve Velké Británii nejčastějším úmrtím do 45 let je sebevražda. To je přece smutný. Dokonce Velká Británie už k tomu přistoupila, že sestavila komisi loňský leden, která má vyšetřit důvody a řešení, proč k tomuhle vlastně dochází v takové době blahobytu, v který se nacházím. Takže ta problematika je daleko širší, než si člověk možná uvědomí a ta otylost je jenom něco, co s prominutím ještě není až tak extrémně problematický, jako spíš ty psychické věci, protože ty jsou plíživý, ty nejsou tak vidět, jsou pomalejší, ale o to možná bolestivější. V podstatě my budeme mít na jednu stranu špičkové sportovce, kteří budou skákat 2,5 metru do výšky, ale většinou populace obezní a nemocnou. Že? Takový ty nůžky se nám rozevřou. My jsme trošičku rozsekali takovýto řecký kalokagátias, jestli mi rozumíte, rozvoj rozumu těla i duše. My máme, já to hodně bagatelizu, ale my máme hodně lidí, kteří teda dělají vrcholový sport, jsou úžasně vytesaný a figury tak, jak by asi měly být. Bohužel zase jaksi plno trenérů a lidí vůbec nedbá na vzdělání těchto lidí. Jo? My máme plno zase naopak profesorů a úžasně chytrých lidí, ale bohužel jim zase často ujíždí ta postava nebo neberou vůbec zase ohled na to fyzično. Proto já mám takovou přednášku Kalokagátia 21. století, kdy si myslím, že bychom to opět měli jakoby dát dohromady. Jo? Proto říkám, že univerzitní sport je úžasná záležitost, jo? Kdy ty hra já v Americe jsem tam byl teď v lednu třeba naposled a musím říct, že jsem se byl podíval na ten basketbal univerzitní a to je prostě nádhera. Tam vidíte i úplně jinou atmosféru na té tribuně. Ty lidi se jdou bavit tím basketem. Oni fandí na sobě, ale s úsměvem. Ty univerzity proti sobě, ale nevidíte tam nějaký sázkový excesy, nevidíte tam asi snad ani ten doping, protože oni nevydělávají žádný peníze, ale ta podpora a takový, tam je ještě, mi připadá jako ta čistota toho prožitku, toho sportu, že tam ještě je. No, no možná se tady vylel s vaničkou dítě, protože třeba, když jsem já chodil na vysokou, že, tak byl univerzitní přebor ve fotbale. Jo, že jsme hráli třetí pajdáku, kde byla půlka zbrojovky Brno a
prostě byl i atletické přebory univerzit, že ty školy tak jako v Americe si hýčkaly ty svoje kvalitní sportovce, že to zmizelo. Jo, dneska to je tak výjimkou. Ale chtěl bych se vás zeptat trošku i osobně na vaše plány do budoucna, kromě toho, co jste řekl, a kde v současné době pracujete, na kom pracujete? Tak já mám teď, nejsem nikde pod angažmá sportovního klubu žádného. Dělám takový, já to možná mám nárazovky, to znamená, když jsem najat na určitou krizovou situaci tomu či onomu klubu, tak to je jedna věc. Druhá věc je, že mám 15 vrcholových sportovců jako individuálně. Někteří jsou známí z médií, kteří o tom mluví, ať už to jsou sestry Plíškovic nebo Petr Mrázek, hokejový brankář a atleti a různý sportovce a Navara, šachista. Takže z různých opravdu to portfolio je velice široký, pestrý, což mě hrozně zajímá. No a potom mám přednášky, učím na Newton College, takže to je moje jakoby jediný pracovní úvazek. A do toho samozřejmě hodně i s biznisem, protože je plno firm, jimž se líbí ta paralela mezi vrcholovým sportem a vrcholovým biznisem, protože opravdu si máme co říct, budujeme týmy, motivujeme, pracujeme ze synergií s krizovými situacemi a tak dále. Takže ten sport je úžasná laboratoř a jaksi inspirativní záležitost pro ty vrcholový manažery. Takže to docela musím říct, jako je kvitováno pozitivně, jako inspirace ty moje příběhy a zkušenosti z toho vrcholového sportu předávat i do toho biznisu. Takže zatím se vstupem Sparty jste teď vy nebo jenom Kotel? Ne, to, to vůbec. Já se nepovažuji nikdy, vždycky je to tým lidí a že se člověk sem tam přichomej tu nějakého úspěchu, tak to mě těší, ale určitě neříkám, že zatím stojím já, to ne. Tak já moc děkuji za velmi zajímavé povídání a našim divákům slibu, že určitě se ještě s naším hostem někdy setkáme. Já moc děkuju za pozvání a hodně štěstí.